My jsme si vždycky říkali, že ke každé farmě patří i slepice, nejenom krávy, jak máme. A tak jsme hledali nějaké možnosti, jak je chovat. A pak jsme objevili úplně takovou úžasnou možnost, která se nám hned zalíbila, a to je ten mobilní kurník, který už teďka teda máme. Vlastně ty slepičky jsou stále ve volném výběhu, na louce, v trávě, mají možnost být vevnitř, venku, jak chtějí. A vlastně mají neustále čerstvou tu pastu, protože je to mobilní, takže se to posunuje, každý týden se posune o kousek a vlastně mají neustále co novýho objevovat a poznávat. To se nám jako hodně líbil, tenhle ten koncept, takže jakmile byla možnost nějak se z tohle získat, tak jsme pod tím šli. Jinak teďka to tady máme v provozu krátce, teprve to tak ošaháváme si ten provoz. Snažíme se to hodně zpřístupnit lidem, aby vlastně lidi, kteří k nám přichází na návštěvu na naší farmu, tak aby se mohli přijít podívat blíž, a dokonce je i zapojujeme do sbírání vajec, takže můžou s náma tady určitou pravidelnou dobu sbírat vajíčka z těch hnízd. Můžou si je tady rovnou i koupit a prostě je to opravdu takovej ten pravý prodej ze dvora, kdy si pozbírají vajíčko, ještě čerstvý, teplý, a je to taková oboustranná radost.